Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze hry Slay the Spire. Ano, a mezi tím, co jsme hráli předchozí díl, a pokud jste ho ještě neviděli, tak určitě mrkněte, odkaz je tady nahoře na obrazovce, tak přibyl nový update, netuším, co se v něm stalo, každopádně, když jsem tady koukal na statistiky, nevím, jestli to tu už bylo, tak tady vidíte, že spoustu věcí z tohohle už jsme zvládli, takže super. No a vrátíme se k našemu ranu. Já si myslím, že nás to hodí přesně sem, kde si vybereme znovu to, co jsme si vybrali na konci předchozího dílu. A zase ještě jednou připomínám, pokud jste ho neviděli, tak určitě koukněte, protože na něj budeme navazovat. Tak, ale pro ty z vás, co už to viděli, wow, a tohleto je novinka, pozor. Dřív tohleto, a to jste mohli vidět ještě v předchozím díle, vypadalo jako bossové u předchozího, nebo předchozích podlaží, ale tohle je nová kresba, takže to znamená, že nejspíš budeme bojovat proti nějakému ptačímu bossovi. Jajajaj. Dobře, doufám, že se toho zase tolik moc nezměnilo. Každopádně tady máme na výběr ze dvou různých cest, které vedou různě. Co kdybychom zkusili cestu tohodle? Tady bychom potkali eliťáka. Tak by nás čekal ještě jeden souboj, pak plamen a truhla. No, by se to mohli vzít trošku lehčej. Tudy, jo, to by možná bylo lepší, protože těch reliků už mám docela dost a zatím nám to funguje docela dobře, takže uvidíme. Tak, tyhle cty mají na sobě lifelink, což je další věcička, na kterou je potřeba si dávat pozor. To znamená, že oni neumřou, pokud neumřou všichni najednou. Což je docela divný a zajímavý, ale to vám všechno vysvětlím. Tak, jak jsme na tom tady? Máme 5 energie a 1, 2, 3, 4, 5. No. Zkusíme to a uvidíme. Tak, nic nevyhodíme a necháme si všechno. Takže, rovno jsme dostali dvě wound, to je díky tomuhle. A tenhle útočí za 11 a tenhle za 7. Dobře. Což znamená, že my bychom si měli dát defend, potom, no možná jsme si měli napřed hodit armaments, jasně, dobře. To byl trošku misplay, ale OK, to nevadí. Thunderclap, to se určitě hodí, všem dáme poškození za 10 a dáme jim jeden vulnerable. Potom bychom určitě měli zvážit... Heavy Blade? Na koho? Zkusíme na tohle. Wow, tak to bylo krásný. A teďko dorazíme tohle, ale on neumře, on v podstatě teďko je confused a za dva tahy se vrátí do hry. Což znamená, že já bych určitě zvolil teďko zahrát offering. Dostali jsme nějaký karty, tohle se rozhodně nehodí, protože stojí hrozně energie. Ale tohle to už máme pokrytý, takže tenhle ten tah nedostaneme žádný poškození. Ale já bych chtěl učinit, co nejvíc poškození bude možné. A flexem nic nevyřešíme, takže uděláme ještě tohle to poškození sem. No a tak nějak jsme si připravili půdu pro další věci. A pozor! Deal 17 damage a apply 3 weak. Tohle to zahrajeme na tohle. Protože příštím kole bychom je mohli být schopný dorazit a vzhledem k tomu, že tenhle ten se ještě neobjeví v příštím kole, tak bychom byli možná schopný to zahrát. Každopádně budeme muset poškodit tady toho za 10 a tady toho za 30. Tak. Dobře. Demoní forma, ta se nám tady nehodí. My to chceme ukončit co nejrychleji. Uppercut stojí 3, jaj. Bash stojí 2, Bite stojí 1, Flame Barrier stojí 3. Jaj. Dobře. Nejsme na tom úplně nejlépe, co se útočných karet týče. Tady uděláme 3. Jaj. No dobře, tohle to bude hodně riskantní, ale bajtneme tohle. Tak, tenhle ten se vrací, tenhle ten je mrtvej. A teď musíme dorazit tohle. Což... Můžeme risknout. A můžeme zahrát uppercut. Nebo bash. Zkusíme zahrát bash, což mu dá vulnerable. Zbylo mu jeden štít a 18 života. Zahrajeme madness a budeme doufat, že nám to zlevní uppercut. A pozor. Dobře.
A zvládli jsme to. Krásná hra, štěstí nám přálo. Já si myslím, že tohle to bylo super a že jsme to zvládli úplně nejlépe, jak jsme mohli. Tak, co pak máme tady? Warcry? Ne, ne a ne. Nic z toho nechceme. Jdeme dál. Čeká nás první otazník. Tak, co pak to bude? Ojojoj, padáme, padáme. Přijdeme o jednu kartu. Heavy Blade, Metallicize Plus nebo Defend. Dobře, v tomhle tom případě je asi nejlepší variantou ten Defend, protože Heavy Blade používáme a Metallicize se nám hodí do naší synergie pomalého souboje. Takže tak, měj se pěkně, čau. Tak, tohle to byl špatný otazník, jak jste sami mohli vidět. Máme 164 peněz a vyplatí se nám jít do obchodu a potom bojovat s těmahle, nebo půjdeme na otazník a projdeme to tudy. Já bych možná zkusil ten obchod. Mám jenom 164, ale něco za to může být. Takže reliky žádný nemáme k dispozici, OK. Inflame je dobrá karta. Apotheosis. To je taky hodně dobrá karta. Ale my už máme armaments. Bandage Up je fajnovka, kterou si můžeme dovolit. Vyhýlí nás za 4 HPčka, to je fajn. Vzhledem k tomu, že máme tohleto, tak nás to vyhýlí za 6. To je taky dobrý. A tohleto... 16 damage za 4 Shockwave. Dobře. Nemůžeme si koupit obojí, bohužel. Nebo jo? Teoreticky jo. Určitě si koupíme tohleto. A teďko bych zvažoval... Tohle se nám hodí do synergie pomalého souboje. Takže to je fajn. Stojí to 70... Hrozně těžká věcička na rozhodnutí. Dobře, vezmeme si tohleto. Třeba se nám to bude hodit. Tohle by bylo taky super, ale budiš. Tak. Teď máme jedinou možnou věc a to je tenhle ten Bambola. Orb Walker. Okay, dobře. Co vyhodíme? Blood for Blood. Já si myslím, že všechno je docela v pohodě tady. Za dobrou cenu. Takhle, hnedka za začátku na nás útočí za 15, což vyřešíme tady Flame Barrierem. Dostaneme 16 brnění a jeho to ještě čvachne za 6. Blood for Blood je fajn. Bash, Thunderclap. Shockwave. Dobře, zkusme to udělat takhle. Takto. To nám nevyjde, bohužel. Takže zahrajeme uppercut. Shockwave. Madness a Blood for Blood. Krásná hra, já si myslím, že fajn. No a těšíme se na to, co přijde. Docela jsme mu hodně dali hodně negativních buffů. On si přidal 3 strength, což není úplně příjemný, ale na druhou stranu tu máš a je to. Krásná hra. Krásně nám fungují všechny synergie v tomhle tom deku. To se mi úplně hrozně líbí. Tohle si vzít nemůžeme, protože máme plný inventář, ale tak to vám může říct o tom, že vlastně jsme na tom tak dobře, že ani tyhle ty pouštně nepoužíváme. To je fajn. Burning Pact. Nechci. To už máme, já to nechci. Dobře. Krásná hra, všechno funguje. Mohli bychom si troufnout na tu elitu, anebo vylepšit jednu kartu, ale já si myslím, že to zkusíme trošičku zariskovat a to není dobrý. Dobře. Můžeme bojovat a získat relik. Nebo odejdeme. Já bych... No ale máme potom souboj s elitou. Dobře. Já si myslím, že bychom to mohli zkusit. Tak jo. Dobře. Čili teoreticky tohle je další nejenom souboj, ale další eliťák. Takže, co vyhodíme? Hemokinesis za 2.
Uppercut of Ring. No, zkusíme to nechat takto. Tak. Určitě tohleto. Tak. Máme tady něco, co útočí na všechny ještě? Ne. Zahrajeme tohle. Apotheosis, ale za dvě energie. To je... Ne tak dobrý. Koho chceme zabít? Spiker nám bude ubližovat a bude nám ubližovat čím dál tím víc, protože on si bude zvyšovat svoje spiky, takže Spikera bychom měli určitě zabít jako prvního. Takhle. Takhle. Dobře. Máme ještě dvě energie. Takže zkusíme si nechat ublížit za dva? Ne, teda za 11. A nebo tady dáme defend a trošku to snížíme. Zkusme to udělat takto. Dobře. Pommel strike, bite. Napřed takhle. Dostaneme další pommel strike, dobře, dobře. Bajtneme. Je mrtvej a... Tady hodně riskuju, ale je šance, je opravdu malá šance, že si líznu defend kartu za nula energie. Ale nejspíš se to nestane. Budiš. No, dobře. Nestalo se to, čekal jsem na to. Ale tak aspoň jsme mu ublížili. A to je to, co se počítá. Tak, demonní forma, tu asi chtít nebudeme. Určitě defend za nula. Tak, Rampage. No, to se tady úplně nehodí. No, demonní forma za jedna. Dobře, budiš. Blood for blood za jedna. Bite. A to je všechno. A nebo? Vypijeme potion energie. A dáme si i metallicize, ať nám to jde trošku lépe. Tak jo, čili dostaneme 4 bloky a jsme pokrytý. Krása nádhera. Dobře, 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 dobře. Dostáváme brny, ale to snad zvládneme. Tady to není úplně v pohodě. Určitě si přidáme demoní formu, což je fajn. Budeme každý tak dostávat 5 strength. Flexneme si. A použil bych... Já bych chtěl tohleto použít dřív. Jo, super. Tak, krásně to vyšlo. A tady máš chuligáne. Dobře, pořád jsme ho nezabili. Ajajajajaj, ale dává nám 15 poškození. S tím jsme stejně nic neudělali. Nebo... Vypijeme tenhle ten potion. A teď už jsme pokrytý. Víceméně. Tak. Dobrý, ale nezapomínejte, že tohle je elita. Tak, no a... Je to hotový. Dobře, healneme se za 9. Jsme na tom velice dobře. Ginger, you can no longer become weakened. Výborně, takže na nás nepůsobí weaken a to je hodně dobrý. Dostaneme Potion of Poison a můžeme si přidat nějakou kartu. Heavy Blade je... Dobrá karta. Dobře. Můžeme jít na oheň. A nebo sejmout další elitu, ale já si myslím, že bychom to mohli risknout. Já našemu deku věřím. Ježišmarja. Nemesis. OK. Démoní forma za 3. No. No. Ach jo. No, nechme si to takhle u sebe. Určitě si nahodíme hnedka démoní formu. Určitě si nahodíme tuhle tu kartu. Statistic Nature. Kdykoliv mu dáme nějaký debuff, tak mu to dá ještě ke všemu 3 damage, což je docela dobrý, protože my máme hodně postavený deck na debuffech. A teďko jak to zahrajeme?
Můžeme zahrát. No. Bomber strike. 19 damage, 23. Začal bych tímhle s tím. Zbyne nám 3 energie, buď tohle, nebo tohle a tohle. Tohle. Tohle a... Krása nádhera, ještě bajt k tomu. Tak, on se buffne, ale OK, nevadí. Ubrali jsme mu docela dost životů. Co to je? Ježišmarja. Na 2 tahy mu to bude ubírat trošku méně. Jajajaj. Každopádně. Tohle to chceme. Tohle to chceme. Tohle to chceme. Tohle to určitě taky chceme. Tohle to použijeme. Tohle to použijeme. A... Clothesline. Výborně. Tak, a ještě mu to ublížilo víc. A... Ještě mu dáme bash. Tak. Nezapomínejte, že pokaždý dostane poškození kdykoliv, my mu dáme debuff, ale vzhledem k tomu, že má tohleto, tak mu to ubírá míň. Tak, tady už s tím nic nevymyslíme, takže jdeme dál. Tak, co pak na nás chystáš? Dobrý, přežili jsme. 30 na nás bude útočit. A, tak tady by se hodila Flame Barrier. Kde to máme? Draw pile. Flame Barrier, tady to máme. Čili máme šanci si to líznout. 1:5. Začal bych určitě tímhle s tím. Flexneme. Blood for Blood se nám nehodí, defense taky moc ne. Protože je drahej. Tak tady bych asi zvolil napřed flex, protože nám to přidá strength. Dáme mu uppercut, aby jsme mu dali debuffy. A tohle se nás bude hodně bolet, ale snad to přežijeme. Heavy Blade? Co to bylo? Jak to, že mu to neublížilo? What? OK, možná jsem něco přehlíd. Tak to netuším, co bylo. Každopádně tohle to bolelo. Dobře. Flex. Metallicize za 0. Flame Barrier, no teď se nám nehodí, to je krása nádhera. No, dobře. Udělal bych to takhle. Takhle. A takhle. Dobře. On si dá buff, ale příští tak bychom ho měli nejspíš zvládnout. Pořád máme regenerační potion, který se nám může hodit, ale teď už nemá cenu ho používat, když máme před sebou jeden tah. Co to bylo a proč mu to ubral za 1? Vidíte, co jsme si to lízli? Samý negativní karty. Proč mu to ubírá za 1? Tohle to není dobrý. Proč mu to ubírá za 1? Jo, takhle. Ono, když má na sobě tohle, tak všechny útoky mu poškozují za 1. Aha, dobře, už to chápu. To je špatný. To je docela hodně špatný. Takže další tah bychom se měli hodně defendovat. OK, defend. Defend, ne. Špatná karta, defend. A... No, to nám moc nepomůže, Bomber Strike taky ne. Aspoň se vylečíme za 2. Dobře. Aspoň si lízneme kartu. Bohužel. Tohle je špatný, tenhle ten debuff je hodně špatný. A stojí nás to teďko docela do života. Dobře. Co s tebou? Teď už to nemáš, takže... Šišišmarja, ten nám dal. Dobře. Dostali jsme kunai. Kdykoliv zahrajeme 3 útoky v jednom tahu, tak dostaneme 1 dexterity, což nám zvyšuje defend. Což je super. Tohle to nechcem.
Let's ta... Tohle to se hodí. Dobře, dobře, dobře. Teď nás čeká další souboj, já máme jenom 20 životů. Demo. Ježiš Maria. Dobře. Heavy Blade za 3, nechci. Jack of All Trades za 2 nejspíš nepoužiju, ale možná bychom to mohli zvládnout, vzhledem tomu, že nebráníme teďko. Blood for blood. Dobře, nahodíme tohle. Hodíme tohleto. Bajtneme ho. A budeme doufat, že dostaneme Magic of All Trades. A bohužel, tak jo, tak nic. Ukončíme tak a jdeme dál. Tak, co ty uděláš? Rorg. Ježišmarja. To nebylo dobrý, dostali jsme debuffy. Tak, Flame Barrier, určitě, vzhledem k tomu, že na nás útočí. Disarm by se hodil, ale stojí hrozně moc. Takže. Pommel Strike. Heavy Blade. Hemokinesis. A jeden bite. Tak, dostaneme zase docela dost poškození. Ale vzhledem k tomu, že tohle se ještě bude chvilku konat, tak já bych si tady hodil regeneraci. A poison já bych si rád nechal na bose. Tak, jak jsem říkal, věty se začínají komplikovat. Už to není tak lehké, jako na začátku. Dobře, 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 jak jsem na tom tady. Demon Form? Určitě ne. Inflame? Určitě jo. Armament za 0? Určitě ano. Offering za 0? Nás bude stát hodně. HPček. Ale. Dáme mu uppercut. Offering. Blood for blood. Určitě. A teďko jak? Teďko... Stojí nám to za to? Třikrát dva defend, demon form. No! Tady s ním už nic moc lepšího nevymyslíme, dobře. Tak, pojď. Fajn. Jdeme na to, vyléčili jsme se. No a za 6 poškození jsme krytý, krása, nádhera. A pokračujeme. Tak, určitě bych začal shockwavem. Krásný debuff. Defend nepotřebujeme. Rampage. Možná. Určitě bite. 22, 28, 22. No. Já bych začal tímhle s tím. Následoval tímhle s tím. Tak, je mrtvej. Krása, nádhera. Trošku jsme se i vyléčili, oproti tomu, jak jsme začínali. Flex, Pommel Strike, Iron Wave. Pommel Strike jsou fajn. Dobře. Já bych určitě zašel k ohýnku, protože si musíme restnout, musíme si odpočinout. Tak. Co to bylo? Nějaký zvláštní. Každopádně nás teďko čeká truhla. Calipers. Na začátku každého tahu přijdete o 15 bloků. Na rozdíl od všeho bloku. Takže tohle to znamená, že my si můžeme nějaký blok přenést do dalšího tahu, ale bude snížený o 15. Čili když budeme mít víc než 15, tak zbytek se nám převede. OK. To zní fajn. Tak, ale tady nás bude čekat souboj, ale elita. Dobře. Tak jo. A to jsou zase tyhle cty. Fajn, takže opakujeme procesí. Tak, Pommel Strike za 3 nechci, Bite za 3 nechci, Rampage za 2. OK. Co mi dáte? Flame Barrier.
OK, všichni se štítí, takže tohle se nevyužijeme, ale možná bychom si mohli přenést nějaký blok do příště. Začneme. Nemáme nic hromadného, bohužel. Tohle se nám taky moc nepomůže. Dobře, tak... Takhle. No, co s tímhle teďko? Dobře, budiš. Přenechme si nějaký blok do dalšího tahu. Tak. Všichni si přidali 12 štítů, no to je krása. Fajn. Zůstalo nám 8 štítů, což se nám hodí. Shockwave za 3, ježišmarja, to je hrozně drahý. Disarm za 3, taky nic moc, armament za 3, ježišmarja, foj. Flex za 0, je fajn. Zabijem asi tebe, počkat, 29. To je jenom za 12. Dobře, budiš. Pojďme zabít tebe. A... tohle to jsme dostali jako bonus. OK. Dobře. Tady dostaneme trošku poškození. Konkrétně 10. No, ano, 10. Tak, tady už na nás útočí docela brutálně a tenhle sem se vrací do hry. Takže, ježišmarja, proč je to všechno tak drahý? To je zrovna, že se nám to moc nesešlo. Takže. Švachnem tebe, aby jsme nedostali tolik poškození. A teď jenom uppercut, jack of all trades nebo clothesline. 3 se bude hodit víc, protože mu to sníží jeho útok. Tak, 6x2. OK. Dostáváme hodně poškození v tomhle tom souboji. Tenhle ten se nám vrací do hry. S 25 HPčkama. Ale nedá se nic dělat, tam se vrátí příště. A teďko všichni zase štítí a zase jsme dostali spoustu defendů. Démoní forma za 0 je parádní. Bash do tebe. OK. Heavy Blade do tebe. No. Asi jo. Takhle to uděláme. A takhle to uděláme. Tak, krása, nádhera. Dobrá. Tak tohle jsme přežili. Block Potion se bude hodit. A Infernal Blade. Ne. Taky ne. Jdeme dál. Na elitáka nepůjdeme, protože radši si nechám nějaký HPčka k bossovi. Takže zvolíme cestu tohohle souboje. A tyhle sty jsou nepříjemný. Tyhle sty bouchají a tenhle ten dává trnový poškození. Hemokinesis nechceme, Thunderclap za 3 nechceme. No, dejte nám něco lepšího. Tak, OK. No, ne o moc lepší, ale dobrý. Zase nemáme nic hromadného, tady by se to hodilo. Ale dobrá. Nic, co by nám přidávalo nějaký statistiky, kromě tohohle. Takže... musíme se napřed zbavit těchhle těch tří. Všechny budou sílit a všechny nám budou ubližovat. Dobře. 32, 23, 23, 32, to znamená, že... OK, dobře. 12... 3. Tak. OK, tohle se mu moc neoblížilo. Ale dáme mu ještě bite. Zbyde mu bohužel 3 číslička. Dobře, blokneme si pomocí poušnu.
Já vím, že jsem si ho chtěl nechat na bose, ale tak. Budiš, co ušetříme teďko, nemusíme šetřit u bose. Tak. Dobrá, jak jsme na tom tady? Demon form určitě za nula. Tohle se nám vůbec nehodí. Bajt za tři taky ne. Něco hromadného by tu nebylo. Bohužel ne. To je hrozná škoda na tohle. Ale budíš. Tebe si podáme a to je všechno, co můžeme udělat. Bohužel. Dobrá, dobrá. Tenhle se nám dá zase Daisy. A tenhle se si zvýší Thorny. Fajn. Jak jsme na tom teďko? Zase spoustu drahých karet. Shockwave. Disarm. Shockwave. Offering. Alespoň něco bych potřeboval. Demon forma. Super. Inflame. Super. A bež. Aspoň něco. Tak jo. A nedaří se nám, nedaří se nám. Tenhle ten tah nás stojí opravdu hodně. Další Daisy. 5 poškození. Máme 8 života. Tohle to ale vypadá trochu lépe. Tak jo. Transmutation. OK. Co? Dobře. Deal 15 damage, draw 1 karta. Dostaneme za to 5 poškození. Dostaneme za to jeden artefakt. Dáme mu 2 vík. To dáme tomuhle. Dáme si za 0 defend, protože nám to umožní nedostat poškození. Tomuhle dáme 15 damage. Krásná hra. Dostaneme artefakt. To znamená, že negujeme jeden debuff. A do tebe se pustíme vším, co máme zbylýho. Tak, krásná hra. OK, Weak Potion, 20 goldů a Seeing Red je fajn. Tady to vychází z toho, že máme hodně energie a to my nechceme. Headbutt. No. Vezmeme si tohleto. Tak. A doufejme, že teď nás čekají jenom samý pozitivní otazníky. Shop, výborně. Tak jo. Co pak tady máme? Cleave. Cleave je fajn. Mind Blast. OK. Tohle se hodí na začátek, ale za 98. Tohle to. No, nechceme. Tohle to taky nechceme. Apotheosis za 2. Na to nemáme. Co s tím? Já bych si koupil tohle a klív. No to je asi tak všechno. Dobrá. Další otazník. OK. Přijdeme o všechno zlato a dostaneme relik. To je krása, protože právě jsme všechno zlato utratili až na 15. Co jsme dostali? Red Mask. Na začátku každého souboje dá jeden vík všem nepřátelům. To je paráda, takže náš první tah bude o to silnější. Tak. Vzhledem k tomu, že máme 17 zápéček, se vrhneme na další otazník. Budeme doufat, že... Ne. Sakra. Tak budeme doufat, že tady neumřeme, protože tyhle sty vybuchujou a tenhle ten je silný. Tak. Heavy Blade za 3. Nechceme. Disarm. OK. Démoní forma, určitě. No. Asi bych udělal tohle. Pak bych udělal tohle. Pak bych udělal tohle. Flex za 3, OK. Pak tohle, což nám ublížilo, OK. A Heavy Blade.
za 23 poškození. Nebo tohle. Ale to nám nepomůže tak, že Heavyblade. Budeme doufat, že se nám podaří nějak se vyléčit. Jau, to bolelo. A ty si přidej štít, jo, to je jedno. OK. Flash of Steel. OK. On když bouchne, tak nás to zabije. Na druhou stranu, když nás zabije, tak nás to taky zabije. Flame Barrier. To bych zahrál určitě. Mind Blast. Určitě. Ale komu? Tobě. Fajn. Štítujeme za 9, to znamená jedno poškození pro nás. Deal 20 damage, apply 3 weak. OK. On si to vyrušil, ale to nevadí. Palm Strike. A to je asi tak všechno. A Cleave. No, ne, že by to k něčemu bylo, ale aspoň jsme mu to ubrali. Tak jo. Tak pojď do mě. Frail. Naše štíty budou slabší. Tak jak jsme na tom tady? Uppercut. Je fajn. Rampage. A zabije. Zbylo nám 13 života. Nebo respektive 4 plus 9. OK, Poison Potion. Blood for Blood je super. Tohle si vezmeme. Máme tady ohýnek, nad čemž se trošku vyléčíme, ale o moc to nebude. Máme 30 na života a s tím, vážní přátelé, jdeme na bose. No, krása. Ach jo. Omlouvám se za trošku delší díl, ale tak to prostě je. Tak jdem na to. OK. Ptačí lord. Awakened one. Tenhle ten chuligán napřed spí a pak se probudí. A tyhle ty moc nepomáhají. Dobře, clothesline za 3 nechceme. Disarm za 3 rozhodně nechceme. Démoní forma za 1? To se hodí. Tak jo, ale na začátek. Tady máš Vík. Bychom mu mohli dát. Shockwave, určitě. Démoní forma, určitě. Tak, ale dostaneme docela dost poškození. To není dobrý. Heavyblade Bite, Rampage. Začneme s tímhle s tím. Půjme strike za 2. To je špatné. Heavyblade. Mrtvej, OK. Dobře, riskneme to s Palm Strikem. A nedostali jsme nic, co stojí jednu energii. Dobře. Fajn. Dostaneme 16 poškození. No, to není hezký. Tak jo, máme 15 života. Tohle to je předem prohraný souboj. Řeknu vám to rovnou. Ale pojďme to zkusit trošku vytáhnout. Tenhle se nám dává poškození za 4. Všechno stojí hrozně moc. Tenhle se nám dává OK. Tenhle se nám dává velkou čočku, 24 poškození. OK. Defend. Mind Blast. Za 2 energie. Plus Pommel Strike. Taky za 2. Dobře. Pojďme zabít tohodle. OK. To bylo krásný, já myslel, že ho budeme muset ještě dorazit, ale fajn, dobře. Tohle, lízli jsme si Metallicize, ale na to se stejně nedostaneme. No a teď nás to bude bolet. Teď nás to bude bolet, takže umřeme. Ne, Maria, dobře. Ale pokus to byl obstojný. Dobře, bohužel se nám nepodařilo zabít posledního finálového bose. U posledního finálového kola.
Ale bylo to těsný, já si myslím, že vážní přátelé, jsem se snažil, dělal jsem, co jsem mohl. Ale byli jsme zabití. No, za každou hru tady dostáváte určitý body, určitý skore, a za to se vám potom něco odemyká, takže postupně se v téhle hře ještě vyvíjíte, takže tohle, to, co jste viděli, rozhodně ještě ani zdaleka není to, co tahle hra všechno skýtá. A zase samozřejmě, jak říkám, je tu spousta dalších synergií. Každopádně, pro mě je teď otázka pro vás. Dokoukali jste první run z téhle hry? Co jsem tak koukal, a respektive zatím v tuhle dobu, co to natáčím, vyšel jenom první díl, a u něj zas tolik zhlídnutí nebylo. Ale chci se vás zeptat, měli byste zájem o tohleto, abych to dál natáčel? A nebo to budu třeba hrát na streamech jenom tak pro srandu, pro zábavu, protože já tohle hru zbožňuju a chci hrát. Ale je mi jedno, jestli pro vás budu natáčet, a nebo jenom streamovat. Takže určitě mi dejte vědět a určitě budu taky koukat na lajky u tohohle videa. Pokud byste chtěli mi pomoct ještě více, tak můžete sdílet tohle video, a pokud ještě nemáte odběr, tak na co ještě čekáte? Tak, dobře, já se s váma každopádně loučím, mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa na mém kanále. Mějte se pěkně a čau čau.